V limitce se doposud daly upravovat hodnoty zobrazené v poli jednotková cena bez indexu. Nově je k dispozici možnost samostatně upravovat i pořizovací náklady ve sloupci jednotková cena pořizovacích nákladů. Změna hodnoty vede na změnu ceny uvedené v poli jednotková cena bez indexu. Doporučujeme tedy nejprve nastavit částku pořizovacích nákladů a pak upravit na požadovanou hodnotu jednotkovou cenu, ve které jsou už pořizovací náklady započtené.